čau. Čau, čau, čau. Já vás strašně zdravím u dalšího videa Pokec s Evíkem. A musím vám říct radostnou zprávu. Mám 1000 odběratelů. Moc vám děkuju. Vlastně jako by netušila, že někdy já budu mít 1000 odběratelů. Protože ještě vlastně, když jsem měla svátek ten den, 24. prosince, tak vás bylo 800. No a vlastně skoro za měsíc vlastně 200 přibylo. Prostě jste úžasný, jste skvělý. Takže jsem vám chtěla poděkovat, píšete mi, psali jste mi, ty někdo mi to psal, asi Tomáš, nevím, že si udělám vlastně speciální video k tomu těm 1000 odběratelům. Ale když mě vůbec nenapadá, co. A pak jste mi psali, že chcete nakupovací video, tak musím něco jako koupit, ale tak můžu vám zase říct můj Baumot, jak se to říká. Jak jsem se objednávala nějaké ty věci z toho Vyše, tak tam byl krásný, ale úžasný lak na nechty, stříbrný. To, na těch nechtech to bylo jak já nevím, když tam máte alobal, nebo jo, úplně prostě, no nádherný prostě. Tak jsem se objednala stříbrný, a nevím, za poštu jenom asi 50 korun. Tak mi přišel dneska. Strašně veliký je. Krásně stříbrnej, co? To je stříbro jako bejk. Takže jedna věc. A Ondra jak cvičí, tak my máme karimatku, že jo? Ale jak je stočená furt, tak jsem to furt, je taková prostě úplně tam obyčejná. A tam bylo taky snad za poštu karimatky. Jak to tam není v češtině, no tak dneska mi přišla, no. Se budete docela smát asi, že já jsem úplně na sebe nasrná, bych to pořádně přečetla. Přišel mi popruh na karimatku, no. Když ji chcete si asi třeba dát přes rameno. Takže to opravdu je, jak teďka je trend, říkat Baumot nebo Baum. Víte, co myslím. Takže taky jde popruh na karimatku. Androje přišly ponožky, dolarovky a jinak čekám, ta kamera, tu jste viděli. No, takže jsem si zakázala objednávat z Vyše, protože to prostě neumím. Protože objednávám úplný kraviny. No, já objednala jsem si ještě dva takový svetříky, takový triko svetry 3XL, protože Androvi, když jsem něco brala, tak třeba měl velikost třeba S ještě a brala jsem M a tomu nic moc, tak jsem brala L. Takže já mám většinou XL, tak jsem si vzala 3XL, možná jsem si měla zjít spíš 2XL, tak abych to pak neměla zase jak noční košily. No ale to už bylo poslední, až to přijde, doufám, to určitě bude blbý materiál, nebude mi to, bude to... Ale ten lak mi štve teda, že ten stříbrný byl úžasný. No nic. Takže tohle to bylo taky trošku nakupovací. A takže fakt jsem šikulka, takže s Vyšem jsem skončila. Končím s Vyšem. Tak, no a co bych vám ještě řekla. Co jste vařili, já kaši zasekanou a zítra budu dělat takový vepřový plátky. S takovou jakoby hnědou omáčkou, šťávou a rejži asi. Nic mi nenapadá, že jsou zítra vlastně prázdniny, Ondra je doma. Takže musím... Myslela jsem si, že to udělám ještě teď večer, ale už se mi nechce. Ordinaci jsem sice už viděla, ale já se budu podívat na další. A zítra tam bude zase další na čtvrtek, tak se budu dívat na ordinaci. No. Já mám úplně jsem v šoku, že už mám 1000 odběratelů, jste skvělý. A zdravím Ivana ze Slovenska, ten mi psal na Instagram, že dlouho nebyl pokec, tak už je pokec, Ivane. Nějak nestíhám, nějak jakoby, buď není nálada, nebo nestíhám. To se vám omlouvám, nechci vás vůbec zanedbávat. Včera byli v Praze depešáci a na Facebooku je plno krátkých videíček a to musela být pecka zase, oni jsou úžasní. Takže já na tyto koncerty nejezdím, že na to nemám prachy a je tam strašně lidí na mě. To bych jakoby asi nedala. No. Takže to je tohle, kolik mám 4 minutky, tak ještě chvilku, ať neřeknete. Co bych vám ale jako řekla, co se událo, neudálo. Včera jsem byla v nemocnici na kontrole a už jsem tam byla asi hodinu a už jsem měla být na řadě. A já jsem jakoby chtěla k panu primářovi zase. No takže už brali i ty lidi po mně, že jo, co nešli k primářovi a najednou pan primář šel na oběd. Tak říkám, tak mi dejte mladýmu tomu
No tak tam jsem dalších, já než 3 hodiny vyčkala, než se s námi přišla řada ještě vevnitř. No a on mi řekl, že mě nezná a že nebude půl hodiny číst ten můj, tu mojí vlastně zprávu, nebo že mě prostě neošetří, ať si počkám na primáře. No tak jsem tam ještě další půl hodiny čekala na primáře. Takže prostě mi neošetří a stal odstup a šel pryč. Takhle se ke mně chovej nemocnice. Takže jsem byla úplně vytočená a doběla. Že jsem jako měla z toho chutí za ředitelem, ale jako pan primář byl v pohodě pak, takže uvidíme příště, jdu tam zase za 3 týdny. Chodím bez berlí, i když teda někdy jdu úplně, kdyby mi nic nebylo, někdy už, dneska mi to už bolí, už jsem zase asi chodila moc, snažím se chodit hodně. Kdo mě zná, tak to je, že u mě úspěch, že já pěšky někam. Teď jak byly ty 3 dny krásně, tak jsem chodila hodně. No a jinak, co bych vám ještě řekla, co je novýho, nevím, Ivana ze Slovenska jsem zdravila, Martinku Kolářovou zdravím, Martinku Matušovou zdravím, holky všechny, Janičku Doležalovou, no mám tam někde ten lístek, ještě jsem ho nenašla, nebo už jsem ho minule říkala, já vůbec nevím, vidíte to, jak jsem skleróza, no, takže, kolik máme? Bude 8:30. Mám dneska, ale co mi nabídla v trafice za cídal. Já myslím, že jsou to jako 2 krabičky. Ale ona, že ne, že to je jiný otvírání. Nějaký korzet. A takhle se otvírají. Jako je to hezký, ale takový takhle ji vytáhneš, viď? Ale je to jako taky zajímavé. Takhle to vypadá. Jaký korzet. Potřeba bych přestat kouřit. A nějak mi není poslední dobou jako od žaludku dobře. Nějak zase to kafe mi nejde. I ty cíga nějak jako, je to nechutná. Jsem nějaká divná jako. Jsem se nějaká vadná. No. Tak, to je takový pokec zase, že jo, no. Já vím, no. Mám tam takovýhle štos vyndaných fotek, co jsem si dávala na podpisy s hvězdama. Nejsem schopná to uklidit do těch albumů, jo, prostě, jak jsem prostě, jsem nějaká prostě, nic mi neba, no, a fakt mi nějak bolí hlava, záda, ten žaludek, mám, jak se to jmenuje, cystu na štítní žláze, tak musím jít na vyšetření. No, ještě chodím furt na ty rehábka, dneska jsem zrovna byla, no. Byla jsem se podívat v Putimi u Zajaninou, mají 2 nový kůzlátka krásný. Takže tak, no. A vyfotila jsem tam štrosí vejce. Takový zelený. A jak se dávalo, já teď nevím, jak se to jmenovalo, kladívková barva. A ještě jinak se to jmenovalo. No, teď si nespomenu. Na jádra se to stříkalo, takový to bylo. To vejce, to je úžasné, co ta příroda dokáže. Takhle, když je dáte, tak ho máte takhle v ruce, takže byl asi takhle velký. Zelený a na tom tmavě zeleně, jak když tam nastříká tu kladívkovou barvu, no úplně úžasný, že ty pštrosy právě to teď nevysedí, že je zima, že ona by to zahřívala ze zora, ze spora by to mrzlo. A v létě jim nenesli, tak já doufám, že v létě pak ještě bude, že jako ponese, aby měli malinký pštrosátka. To by mi zajímalo, ty jo. Ale opravdu krásný to vejce a říkala, že je jako dobrý, že je jaký jemnější než slepičí. No. Ale od nějakého pštrosa prehnusnu, od tohohle je dobrý. Ale prostě ta barva, já to prostě nechápete, to je úžasné. No tak jo, 9 minut, to znamená nás moc. Já jakoby, škoda, že tu někoho z vás takhle nemám na ty pokeci, aby jsme pokecali spolu. Tady jakoby s váma povídám, ale nemůžete mi odpovídat nic. Ale jsem ráda, když mi píšete, to je prostě moje zlatíčka, to je 1000 odběratelů. No jasně, že to nic není jako, ale pro mě je to hodně. Fakt, jste skvělý. Moc děkuju všem. Já si to moc vážím. Teď přemýšlím, jestli něco, třeba nějaký dotaz, co jste mi tam psali. Teď mi rychle, já jsem zase nepřipravená, já jsem teď přišla od Janiny, jsem u ní byla na kafi, no na kafi, dala jsem si čaj, protože to kafe nějak ne to. Takže jsem u ní zkoukla ulici, pokecali jsme, no a právě říkám, musím natočit ten pokec, prostě musím dneska.
Takže vlastně jsem přišla, slíkla jsem si bundu, čepici a už jsem šla točit. Ondra si ohřál večeři, večer dal křečkovi najíst, to mu spadla na paječka, jak jsme tam ještě lepili, pověsil mi prádlo, jsem zapínala pračku, když jsem šla pryč, tak je to zlatíčko. No a takže jsem věšet prádlo už nemusela a teď půjdu se umýt a půjdu si hajnout tomu, k té ordinaci. Tak jo, zlatíčka, mějte se krásně. Napište mi, lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte. Prostě znáte to, dějte, co chcete. A zase se na vás budu těšit. Tu bábovku, jo, jak jsem dělala minule, tak tam ještě kousek mám a asi už ji vyhodím, protože už je oschla. A nebyla špatná, byla dobrá, ale půlku prášku dopečela. Moc jako vyběhla, byla drobivá taková. Ale jinak jako byla dobrá. No tak jo, co bych vám ještě řekla. Mějte se krásně, užijte si děcka prázdniny zítra, vysvědčení, jakoby. Doufám, že jste měli dobrý vysvědčení, u nás super, já jsem spokojená v rámci možností a mějte se krásně. Ahoj. Čau.